celou od vajíčka. To bylo jedno vajíčko. Já mám rád mlíko, už ho nesnáším. A toho bylo málo celkem. Polkni to, nedávej to. Do toho mlíka? Můžeme zkusit. To mě to nejvíc nervozňuje. Úplně nejvíc mě to fuj, Už se to začíná palit, polské oko začíná být to. My to můžeme smažit normálně. Já to vypiju to mlíko. Ne. Nebo jo. No, tak to. Je také vedro, že se tu za chvíli roztopí. Tady Já se máme roztopím. bufet na louce. Jo, to je, vole. Co tady jahody? To je mravenčí. A to je hnus, kurva. Zkus to, David. Abych to klidně vypil. No, to je pěkné, ale fuj. On to pije každý den. Počkej, drž mi to. Já si to dávám, oši. Oni mu doma nedávají napít. Kurva, ze strany. Hej, tam. To je můj kvůli Davida, on se koupal nedávno naposledy před Ježíšem. To je také jahodové, jo? No, je jahodová. Už víme, co dávají v mlíkárně, aby udělali jahodové mlíko. Dávají tam prášky, kurva. To máš na té ruce. Jo, to je to vajíčko. Oj, ty vole. Vypij to. Ne, Spolkni to. ne. Já to spolknu. To je grdská akce. Nestej to v tom vajíčku, mám nové boty. To nemá ani značku, ty boty. Jsem to otváral. Jo. A z toho vajíčka jsem se fakt poblil. Já to jdu vysrat.